způsobem to také byla demokracie. Jakým? Svým způsobem to také byla demokracie. Ale jakým způsobem? Koukněte se, já odpovím asi takto. Pan Pikous tady mluvil, že bývalý režim 40 let dusil lidi. Prosím vás, jakým způsobem dusil ty lidi? No tak třeba, že je zavíral do vězení a že jim nedával svobodu názoru. To se i dnes zavírá do vězení. Co je to, to vlastně? To za vraždu ale, nebo za krádež, ale, co je to ale vlastně, ne za názor. Co je vlastně ta svoboda slova? Prosím vás. Svoboda slova? Kde začíná? Zkusme si ji definovat. Co je, zkuste pane Pikous, si definovat, co je svoboda slova tedy. Je to možnost říkat veřejně své názory bez toho, aniž byste za to byl potrestán. Takhle bychom si to mohli definovat. Asi tak. Samozřejmě jako každá svoboda končí tam, kde začíná svoboda někoho jiného. Na to jste tenkrát, myslím, trochu zapomněli. Různý novinářů zapomněli na to, jaký mají poslání. Že mají prostě neutrálně komentovat věci tak, jak se staly. A ne, že to před rokem 89 podle vás bylo. To před rokem 1989 před rokem 1989 neříkám, že všechno bylo nejlepší, ale před rokem 1989 například ohledně ekonomiky jsme měli vyrovnaný státní rozpočet. V tomhle. Tak se podívejme, třeba na máslo stálo tehdy 10 korun a dnes stojí 46 korun. Včera jsem si ho kupoval, zjišťoval jsem si tu cenu. Průměrná mzda byla kolem 2000 korun, dnes je průměrná mzda 30 000 korun. To je, pokud se nemýlím, více než 10x tolik, tak proč máslo tedy nestojí přes stovku? Není dnes to máslo levnější? To se přece takhle nedá srovnávat. To prostě takhle A jak byste to tedy srovnával? A jak byste to srovnával? Já srovnávám věci za socialismu a za kapitalismu. Prosím vás, například tady pan Pikous obdivoval to kapitalismu, jak je vidět. Počkejte, lidé mohli svobodně cestovat. To mohli úplně. Já jsem na rozdíl možná od vás dvou pamětníkem a my jsme svobodně cestovat tedy rozhodně nemohli. A moji rodiče například mohli cestovat. Museli být za dobře s tím například do systémem. Režimu. Ne. Já musím... A to mě nepřerušujte. Počkejte, to nebyli za dobře z toho režimu. Pojďte se, a nikdo z mých rodičů nebyl ve straně. Dokonce jsme i v restitucích potom dostali majetek. Tak to opravdu ne. Já jenom tady říkám, jak to opravdu oni si volně mohli cestovat. Jo, mohli. A nebyli jediný. Tak my rádi přijedeme s naším zpravodajským štábem iDnes.cz za vašimi rodiči a zeptáme se jich. Ne. A proč to, ne? Ne, to je opravdu ne. Jenom já dělám do politiky. Prosím vás, já říkám, jak to bylo. Lidé tenkrát mohli svobodně cestovat. To snad mi tady nechcete říkat, že lidi nemohli svobodně cestovat. To vám chci říct, že já jsem svobodně cestovat nemohl. Já tady žádný totalitní systém nebyl. Vy jste přesvědčen, že režim před rokem 1989 nebyl totalitní? Nebyl totalitní. No tak o to na to bych... jako neposuneme dál. Já vím, že to... že vy si držíte stabilně určitou hranici, byť teď vaše hlasy trochu přejímá jeden váš spolupracovník.